Ahoj, zdravím vás u návodu, jak přežít v lese. V lese budete mít hlad, takže musíte lovit zvíře. Tady vám ukážeme základní osmu, kterou budete potřebovat k ulovení a základní pasti. Nejdřív si uděláme jednoduché oko, potom to spodem problíkneme, potom uděláte oko, Učil jsem tě to. potom to problíknete. A zkus to. Strčí do toho nohu. Ne, no, ale jak vidíte, když se pohodne, tak mu to tady zachytí a může jít dál. A nemůže jít dál, když to máte přivázaný ke stromu, jo? Podívejte, teď z toho vyndat nohu, jenom se musí přikrčit a trošku ho uvolnit. Je to jednoduché, pokud nejste zvíř. Jak jednoduché jsem viděl, jak to skládáš. V příštím díle uvidíte stavění našeho amatérského stanu. Dost amatérského. Takže zatím čau.